Takže dneska se nám zadařilo, protože jsem v lese zabloudil na místo, kde jsem nikdy houby nesbíral. A našel jsem tam 56 podborováků a 66 hřibů. Což je teda nádherný úlovek, zaplať pámu za něj. Tak tadyhle máme ještě další kulišáčky. Tak. A to jsem jich tam ještě spoustu malinkých nechal, protože to nemá cenu sbírat. To kouká jenom krásný světlý hlavičky. Tak. Takže táta bude minimálně na hodinu a půl či dvě. Jo, tyhle hodinu a půl. Sušička, při nejmenším, vole. Sušička tady je připravená, no, takže má práci. Minimálně do těch 4 hodin zřejmě, no, určitě 100% má tady dobrý chlazený pivínko, tak se mu to bude dělat úplně v pohodě a v klidu. Takže jo.